Máme pátek 23. listopadu. Po 6. hodině ráno já už jsem se trošku zkulturnil, za malou chvilku vyrážíme. Takže já to jdu teďko nastartovat. Aby se nám to ohřálo za chvilku. Máme 6:45, v 6:30 chci vyrazit, protože 7 hodin mám první nakládku tady v Hulíně. Je to opravdu asi 5 km. Takže to není žádný problém, žádný velký přejezd. Ale mám toho dneska opravdu hodně, opravdu se s tím dispečer nemazal. A můžu říct, že mě teda trošku nasral. Ale tady z Hulína mám pak dvě nakládky v Olomouci, pak přejíždím do Blanska, tam taky naložím a končím v Brně, kde vlastně budu nakládat nějaký bankomat, takže stejně jako jsem ho skládal a skládal jsem to tam přes 3,5 hodiny, protože se to skládalo do nějaký místnosti, není to vůbec žádný sklad. Je to normálně bezpečnostní agentura a skládalo se to tam k ním někam do místnosti a bylo to úplně strašný. Strašná pakárna na tu vykládku, takže předpokládám, že oni to tam nějak odzkoušeli jenom a teď to budou zase posílat zpátky do Švédska. To budu muset zase nějak vyprostit. No úplně já to nemám dneska náladu ani nervy teda. Jestli to nebudu připravený, tak já to rozhodně tam z té místnosti teda nebudu. No uvidíme, jak to dopadne všechno, no. Jak dopadne dnešní celý den a bude to hodně náročný. Takže jo, jdeme na to. Co se dá dělat? No, naloženou jednu nakládku. Ještě mi zbývají 4. Takže to už je pohoda. To už je pohoda. Aktuálně se nacházím v Přerově. Jedu do Olomouce, tam mám teda dvě nakládky, takže trošku se bojím ty druhé nakládky, kde teda předpokládám nějaké zdržení, že by mohlo být, ale doufám, že ne. Ale uvidíme, no, jak to všechno bude probíhat. Jo, tady to rozkopali. Přerov rozkopali kompletně celý, teda. Mně se teda to Přerov absolutně nelíbí. Nechci urazit obyvatele Přerova, ale to město je strašný. To město je fakt strašný, já nemám ho rád. Takže nepotěšil mě dispečer, co vám budu vyprávět jako. Nebudu vám nalhávat, že jo. To byly zuby teda. Ale zase nebudeme si přece kazit pátek, víkend před námi. Nechci nějak nervovat. Stejně si tím ničím nepomůžu, když se budu nervovat, rozčilovat. Takže tak, hodím to za hlavu, jedu dál. Musíte plno věcí, které se vám takhle připletou do cesty, ať už to jsou hodně nakládek, vykládek, ať už to jsou komplikace na silnicích, kolony, bouračky a tak dále. Musíte to ventilovat, házet to za hlavu, jinak byste se z toho zbláznili brzy. Mám to zhruba 20 do Olomouce, takže tam jsem za chvilku. No, uvidíme, jak to tam bude fungovat, no, na těch nakládkách, doufám, že dobře. Dovolit nakládat hodinu dvě, že jo? Samozřejmě. Takže uvidíme, necháme se překvapit.
Takže přátelé, dámy a pánové, mám hotovo, jsem v Rosicích, mám naloženo. I ten poslední nejhorší kšeft. Jak se to zvládlo, takže je to za námi. Vyrážím z Rosic na Prahu teďko. No ale můžu vám říct, že jsem si teda dneska pořádně oddych, že už to má všechno za sebou. Byl to masakr. Můžeme to nazvat páteční masakr. Zcela určitě. Navíc máme fantastický počasí, samý mlhy, když jsem jel vlastně do Blanska, tak to byla samá mlha, ještě to tam docela pěkně klouzalo. Nic příjemného to nebylo. No, ale jsou 4 stupně mrholí. A máme 2:45, takže počítám 3 hodiny do Prahy. Přátelé, je to tady, jsem opět na D1. Dneska už tenhle týden asi po 27. ale už jedu na Prahu, takže už je to v pohodě, všechno naloženo, všechno zrobeno. Krásná práce. Takže přátelé, pakliže se vám toto video líbilo, taková Tour de Morava, nezapomeňte dát like, odběr, komentáříček nějakej. Mějte se krásně, přeju vám krásný víkend. Doufám, že ne takhle deštivej teda. No a zase u dalšího videa předpokládám, že už v pondělí, kdy opět výjimečně jedu na Moravu. Takže mějte se krásně. Čau.